Bankovi i mě začíná chybět korejská kuchyně a proto si dnes zkusíme připravit korejské hovězí v salátových listech. Se všeho nejdřív uděláme marinádu na hovězí maso. Nezbytná je samozřejmě sojová omáčka, sladká chili omáčka, dále víno, samozřejmě rýžové, žlutý olej, cukr, jen trošku, a pepř. Bezva. Máme rada. A já. Musíme míchat, dokud se cukr nerozpustí. A hodinu počkáme, protože maso se musí hodinu nechat odležet v marinádě. Tedy aspoň hodinku. Maso se musí nechat hodinku odležet a tak máme čas uvařit rýži. Na to je odborník Wang. Je už hotová. Můžeme smažit maso? Jasně. Prima? Budeme potřebovat olej, ano. Zapálec, ano.